Ve Springsu mě baví průnik práce s technologiemi, které jsou mi blízké, a práce s lidma. To je něco, co mě naplňuje a proto jsem si vybral kariéru ve Springsu. Nejvíce jsem pyšný na projekt, který děláme pro společnost Mountfield. Je to proto, že právě na tom projektu se kloubí technologie, kde pracujeme pro klienta, který je velmi náročný a je lídr trhu a uplatňujeme tam naše dovednosti. Jsou pracovití, připravení hledat nová řešení a pracovat na sobě. To je přechod od infrastrukturně orientovaných systémů do front-end systémů. Doceňovat význam marketingu při generování příležitostí. Dosud jsem byl zvyklý, že obchod generují obchodníci v poradensko-informatické firmě a význam generování leadů prostřednictvím call centra a systematické práce. Já neumím popsat toho jednoho vizionáře, ale myslím si, že je potřeba vyřešit archivaci nebo uchovávání energie, jak v energetice, tak pro spotřební elektroniku, a ten, kdo vyřeší tento problém, bude významným hybatelem nejbližší budoucnosti. Já jsem si mnoho let myslel, že je slepou uličkou přechod do cloudu a vůbec přeceňování elektronického obchodování. A ukázalo se, že to byla moje chyba, že ta slepá ulička nebyla. Tak já si ty slepé uličky neumím jinak popsat a nevidím nějakou ostrou. Já si myslím, že to byl start s projektem Atlas, který byl ještě v dobách skutečně průkopnický projekt a odvaha našich zakladatelů odrazit se na tomto projektu a vybudovat standardní firmu. Chtěl bych přispět k dotvoření Springsu jako standardní firmy, která bude schopná rozumně růst a reagovat na potřeby trhu. Já si myslím, že je i prostor pro evoluční vývoj. Firma poradenská, která je postavená na vlastním produktu a na erudovaných lidech, kteří ho jsou schopni implementovat, bude mít stále prostor na trhu, ale je možné, že Springs půjde cestou akvizicí anebo naopak bude fúzovat s nějakou další společností. Všechny ty tři verze jsou velmi reálné.